koukám na občanku. Ale co tam vlastně všechno dáme do toho? A lidi, instituce i škola? To bychom tam taky mohli dát. Co vše škola jako instituce vykonává? Tak rozhodně v první řadě vzdělává a také by měla vychovávat. Ale někdy si lidé myslí, že právě škola vychovává a z rodiny to přehazuje na školu. Výchova určitě vychází především z rodiny. Vzdělání potom ze školy. K gymnázium je střední všeobecně vzdělávací škola, která má poskytovat svým absolventům základy takové všeobecné lidské vzdělanosti. Je to škola státní, takže je zdarma a je přístupná všem žákům, kteří ukončili úspěšně buď pátý ročník nebo devátý ročník. Gymnázium tedy je vlastně jediná střední škola, která může přijímat žáky nejenom z devátých tříd do čtyřletého studia, ale také žáky z pátých tříd do osmiletého studia. Na jaké úrovni je školství v Broumově? Školství v Broumově trošku si myslím v současné době problém, protože je tady dost málo dětí, které vychází z devátých tříd a hlavně se tu nachází pouze jediná střední škola. Před několika lety tady byla ještě učňovská škola a přece jenom ty děti sem trošku něco víc táhlo. Základní školy tady asi jsou v pořádku, ale střední školy, gymnázium je jediné, které tu vzdělanost tady momentálně poskytuje. Ale buďme rádi, že tady je. Tak já se domnívám, že úroveň školství na Broumovsku je velmi dobrá. Máme tu tři velké školy, a to gymnázium jako jedinou střední školu a dvě školy základní. Myslím si, že všechny tyto tři školy velmi dobře pracují a poskytují žákům dobré základy vzdělanosti. A jaká je funkce zástupce ředitele? Někdy dost těžká. Tak, moje funkce je především tak, jak pan ředitel rozdělil práce, tak mojí funkci je především organizovat pedagogický proces, to znamená řídit pedagogy, organizovat různé akce, sestavovat rozvrh, připravovat suplování, připravovat různé podklady pro maturity, přijímací zkoušky. Je toho dost. Co si myslíte o gymnáziu v Broumově? O gymnáziu v Broumově si myslím, že to je velice dobrá škola. Je to škola malá, která má ale příjemnou domácí atmosféru a studenti, kteří absolvovali gymnázium v Broumově, úspěšně studují na zahraničních vysokých školách, zvládají vysoké školy, připravují je dobře na studium na vysokou školu a připravují je dobře pro jejich další povolání. No tak já ho asi nemůžu moc chválit, protože sám jako tam pracuju a když bych ho chválil, tak bych chválil sám sebe, ale myslím si, že to je škola dobrá. Znáchoda, tudíž nemůžu posoudit, jaká je úroveň základní škol, ale dojíždím sem na gymnázium a myslím si, že patří k těm nejlepším v okrese Náchod. Co považujete za největší úspěch student? Já můžu mluvit jenom o studentech z mojí třídy, protože ty nejlíp znám a tam ty měli hodně úspěchů. Petr Kojal například vyhrál krajské kolo olympiády v angličtině. A potom ještě Iva Hlaváčková a Petr Hofman byli velice úspěšní v krajské soutěži v poznávání přírodnin. A potom ještě Kristýna Cibulková získala cenu za nejlepší diskutérku krajského kola diskuzní soutěže. A jinak si myslím, že všichni studenti byli úspěšní v tom, že těch 10 měsíců chodili do školy a nezhroutili se, protože já mám pocit, že se za chvilku zhroutím, kdyby ten školní rok už neskončil, takže bylo to dlouhý a zasloužíme si prázdniny. Tak za největší úspěch studentů považuji právě třeba to, že se dostanou na nějaké zahraniční prestižní školy nebo že studují velice úspěšně a dobře náročné školy tady u nás v České republice a určitě úspěch u studentů považují to, že vlastně se na té škole cítí dobře, že zvládají tu výuku v pohodě a že celkově jim je tady příjemně. Tak škola má velmi mnoho úspěchů, těžko říci, co momentálně je největší úspěch. Samozřejmě máme úspěchy krátkodobé a dlouhodobé, takže krátkodobě se můžeme pochlubit třeba výsledky ze státní maturity.
kdy jakýsi celorepublikový průměr nebo takzvaný percentil u gymnázií byl v té státní části 82 a naši žáci ze 4. A z Oktávy dosáhli percentilu 84, takže vlastně výsledky naší školy jsou ještě o něco lepší, než je výsledek průměrného gymnázia v republice, a to pro naši regionální a malou školu je velký úspěch. Samozřejmě máme i další úspěchy jednotlivců, kteří se účastní různých soutěží. Máme vymyšlený. Jaký? Celo? No, jaký jsou ty otázky? No, já jsem. Napíš si infocentrum. Jo. První zařídit. Jenom dvě otázky. Co nabízí infocentrum občanům města? Tak naše turistické infocentrum je zřízené městem Broumov, jsme jeho organizační složkou, nebo jak název napovídá, turistické, sloužíme tedy primárně turistům a návštěvníkům města. Nabízíme různé propagační materiály, nabízíme turistické informace, nabízíme i placený, i neplacený propagační materiál, ale sloužíme i občanům města, prodáváme tu vstupenky na různé kulturní akce a nabízíme i informace právě z kulturní činnosti ve městě a v celém regionu. Tak kolik máte návštěvníků takhle v IKINě? Tak zkoumáme návštěvnost jenom tady naší kanceláře turistického infocentra. Letos do konce měsíce května jsme překročili 4000 návštěvníků, včetně místních. Loňský rok, za celý rok, v podstatě měli jsme návštěvnost 13 000 návštěvníků, turistů a místních. Už někoho vyber. No ale tak jako se vyber někoho sami. Jsme v Probově na náměstí a odchytáváme náhodné občany. Budeme se jich ptát na náhodné otázky. Chtěla byste se stát starostkou města Broumova? Tak mě politika neláká, ani vysoká, ani ta nízká, a navíc si myslím, že každý starosta města Broumov bude mít problémy s tím, že bude muset řešit zdejší sociální menšinu, a je jedno, jestli člověk je nebo není rasista, ale sama bych to asi řešit nechtěla. No to bych určitě nechtěl. A proč? Proč? No já na to asi nemám povahu, to myslím v tom dobrém slova smyslu, takové vlastnosti, jako třeba být opravdu činorodý nebo vytrvalý v něčem, jít za tou věcí. No já už ne, já už jsem 10 let starostou tady byl, od roku 92 do roku 2002, takže mě těch 10 let stačilo. Jaká je funkce starosty? Tak starosta je zvolen do čela obce, takže starosta i na zvenku zastupuje. Na co si nejvíce stěžují občané Broumova? To je složitá otázka, protože ne všichni si stěžují jenom na jednu věc. Stěžují si na kvalitu bytu, na nepořádek ve městě, na nepořádek na alejce a v parcích. Stěžují si na naše nepřizpůsobivé občany. Ale to těch možností, na co si lze stěžovat, je samozřejmě víc. Co vykonává úřad pro občany? Zase to pole je hodně široké. Úřad je rozčleněn na několik odborů. Je to sociální odbor, ten má na starost hlavně v podstatě život těch občanů, tak aby byl vyhovující. Nebo to je správa majetku, která se stará o majetek města, to nejsou jenom domy, jsou to i silnice, jsou to pozemky, parky, lesy. Musíme zabezpečit bezpečnost ve městě, to znamená, že tam je městská policie, ale je tam i takzvané krizové řízení, které by mělo fungovat v případě nebezpečí povodní, nebo kdyby byl velký požár, nebo prostě tyhle ty záležitosti, které by mohly přijít. Odbor životního prostředí, tam se staráme zase o to, aby jsme žili v tom chráněném bromovském území.
v těch správných podmínkách. Je Broumov s dostupností různých služeb na dobré úrovni? Já si myslím, že v rámci státu a v rámci polohy města si myslím, že na tom Broumov není špatně. Myslíte si, že je poliklinika v Broumově na dobré úrovni? Já tam moc nechodím, ale myslím, že ano. Pokud znám ty lékaře tam, tak si myslím, že jsou lidi s nima spokojení. Jaký je rozdíl mezi poliklinikou a nemocnicí? Tak nemocnice je lůžková část, jsou tam lůžka pro pacienty, kdežto poliklinika je bez lůžek. Které oddělení je nejnavštěvovanější? Rozhodně jsou to obvodní lékaři. Myslíte si, že je poliklinika v Broumově na dobré úrovni? Já si myslím, že v poskytování lékařských služeb určitě. Jediný problém, který tady máme, že není vybavená výtahem, to znamená, není bezbariérový přístup řešen. Co vykonává knihovna občanům? No, práce knihovny nebo smysl knihovny ve městě má několik složek a řadu takových různých podsložek a poddruhů. Ale to hlavní samozřejmě, knihovna je velká sbírka knih a velká půjčovna knih, kam si lidé, jak víte, chodí vypůjčovat knihy, které zase vracejí, případně si je sem chodí studovat. Knihovna v každém takovémhle městě, jako je Broumov, by měla být, a my se snažíme, aby byla příjemným místem pro život, příjemným místem pro pobytí. Jsou lidi, kteří sem přijdou jednou za měsíc, vypůjčí si své 4 romány a zase přijdou vrátit. A jsou jiní, kteří sem přijdou třeba taky každý den, takový scénáři jsou, nebo několikrát týdně, tráví tady nějaký čas, dají si tady schůzku, listují novinami, všechno možné tady dělají, je jim tady dobře. Takže knihovna je místem, kam se dá přijít, když má člověk čas a strávit tady velmi příjemnou hodinku. Kolik sem zhruba chodí lidí? Kolik sem chodí lidí? Tak když to vezmu takhle, kolik sem teď chodí lidí, tak v průměru, my obsloužíme tak asi okolo 60, někdy, když se víc daří, 70 čtenářů. Počítám do toho ty, kteří sem přijdou si vypůjčit knížky, i ty, kteří si sem přijdou číst noviny, i ty, kteří sem chodí na internet, což je taky veřejný internet, taková docela zajímavá a významná složka práce knihovny v našem městě. Když to vezmu z jiného hlediska, každý rok je tady zaregistrováno asi 1300 čtenářů, kteří skutečně jsou zapsaní, mají poplatky, chodí pravidelně, ale tohleto číslo je minimální, ve skutečnosti jich je určitě víc, protože velmi často se stává, že sem chodí třeba příslušníci rodiny na jednu průkazku a tak podobně. Navštívili knihovnu nějaké zajímavé osobnosti? No, navštívili, děkuji za tu otázku. My jsme na to docela pyšní, že k nám chodí zajímavé osobnosti. Jednak máme zajímavé osobnosti mezi svými čtenáři. Naší pravidelnou čtenářkou je paní Uršula Kluková, známá herečka, která nám tady dokonce někdy i pomáhá za pultem, a když budete mít štěstí, může vás obsloužit. Miss Ina Puhajková, známá modelka Ina Puhajková, byla taky naší čtenářkou. A Jiří Lindr, fotbalový brankář Hradce Králové. V podstatě každý, kdo z Broumova něco znamená, v poslední době naši knihovnu navštěvoval. A čas od času taky nějakou zajímavou osobnost k nám pozveme. Takže mezi lidmi, kteří už byli v naší knihovně, byl třeba slavný americký spisovatel Robert Fulghum, čeští spisovatele Arnoš Lustig, Barbara Nesvadbová, Zdeněk Zapletal, Ivan Mládek, známý písničkář a malíř, Václav Větvička, známý botanik, taky velice populární osobnost v poslední době a mnoho dalších. Máme tady pamětní knihu, ve které už je tady popsáno hodně listů, podpisy slavných osobností a teď je mi líto, že jsem si určitě nespomněl ještě na nějaké další zajímavé.